Za svoji sportovní kariéru jsem se setkala se spousty lidmi, kteří začali cvičit, ale nikdy nedosáhli svých cílů. Dnes se spolu podíváme na nejčastější chyby, které nás mohou stát úspěch či motivaci. Jmenuji se Adriana a mým práci v Decathlonu se věnuji cross-tréninku a osobním tréninkům. Většina lidí začne cvičit z hecu, nejčastěji proto, že se blíží léto. Tato motivace je ale krátkodobá a nevydrží dlouho. Pokud chceme vidět parádní výsledky na svém těle, musíme přenastavit svoje myšlení. Necvičit z povinnosti, ale z radosti. Nikdy nikoho nemotivovalo něco, protože to musel dělat, ale protože chtěl. Myslete na všechny benefity, které vám cvičení přinese. Nestačí si říct, chci zhubnout nebo chci mít velké svaly. Pro zajištění úspěchu si zvolte reálné a konkrétní dílčí cíle, které pomohou udržet naši dlouhodobou motivaci ke cvičení. Pravidelně sledujte i váš pokrok, výsledky si zapisujte, radujte se z každého centimetru nebo menší konfekční velikosti vašeho oblečení. Myslete na to, že každý jsme jiný a každé tělo pracuje jinak. Proto nevěžte kabát na hřebík, když vaše kamarádka zhubla za stejný čas 2 kila a vy jen jedno. Hlavně nestrácejte trpělivost. Cesta je dlouhá, nejde vše hned, však ani Řím nebyl postavený za jeden den. Pro někoho je to možná překvapivé, ale spousta začátečníků ignoruje možnosti svého těla a neuvažují nad vhodností jednotlivých pohybových dávek či aktivit. Proto je lepší si na začátku nechat poradit od odborníků, než riskovat zranění a tím pádem konec cesty za vysněným já. Žádný učený z nebe nespadl. Není tedy nic divného na tom, že nevíte, jak se používají stroje v posilovně, nebo zda provádíte cviky správně. Vyhnete se mimo jiné chybnému držení těla. I v tomto bodě platí, nebojte se ptát odborníků. Nevždy platí čím více, tím lépe. Rovnice, čím víc budu cvičit, tím víc a rychleji zhubnu, tady neplatí. Pro většinu lidí stačí 3 až 4 intenzivní tréninky týdně a zbylé dny se aktivněji hýbat a nejen sedět u televize. Tělo musí mít čas zregenerovat, obzvláště když jste předtím necvičili vůbec. Snažíte se přecvičit přijaté kalorie ze špatného jídla? Chodíte pozdě spát a spíte málo? Tak to budete moci cvičit jako blázni a stejně to nikdy nebude ideální. Tímto bodem se dostáváme oslým můstkem k tomu hlavnímu a nejzásadnějšímu, že je potřeba přenastavit své myšlení a životosprávu. Pevně věřím, že vám vaše cesta i přes těžký začátek vyjde. Další sportovní tipy se můžete dozvědět na našem Decathlon blogu. Dejte nám like, odběr a do komentáře nám napište, co je pro vás na cvičení nejtěžší. Odebírejte kanál Decathlon Česká republika a nezapomeňte sledovat naše další videa. Thank you.